chlapi jako my, jo. Co dřou na rančích, oni jsou popuštěný jako nikdo jiný na celém světě. Oni nemají rodinu, oni nemají, nemají kam jít. Viděl jsem chlapi, co tak strašně chtěli ten svůj kousíček země, že se div nezbláznili a pokaždý je bordel nebo karty, připravili ho všechno. Počkej, až tu jeho ženu poznáš. Hledám Karliho. Jakoby se nechumelila. Jakoby jsme chtěli pytle s ječmenem házet až do smrti. A pak jednou ráno z ničeho nic. Bumu a mějte nás všichni rádi! Dobrý den. Nebyla tady nějaká ženská? Až ho uvidím, řeknu mu, že ho hledá. Snad, abyste šli taky, než vám to sežeru. Já to cítím. Pane bože, ona tady byla. Tak tohle musím vidět. Karli má nějaký podezření. Je tady k smíchu. Tak pojď, ty parchante.